Moderní opravárenskou halu v Plzni tento týden slavnostně otevřely České dráhy. Národní dopravce tím reaguje na rostoucí počet nových vlaků v plzeňském kraji a potřebu zajistit pro ně kvalitní zázemí. Jsem velice rád, že České dráhy přistoupily k modernizaci železniční dopravy nejenom v tom, že jsme u nich objednali nové vlaky, ale že tady vzniklo naprosto moderní podle 21. století opravárenské středisko, takže ty naše vlaky budou mít perfektní servis, budou vždy prostě v pohotovosti. Moderní zázemí umožní například jednodušší manipulaci s vozidly bez nutnosti rozpojení ucelených souprav, což výrazně sníží časovou náročnost oprav. V Plzeňském kraji jsme prošli zásadní modernizací, protože já jsem pevně přesvědčen, že aby lidé používali veřejnou dopravu, tak musí být prostě moderní, klimatizovaná, komfortní. Co se týká elektrických tratí, tak máme všude nová vozidla, výrobky plzeňské Škodovky, Region Pantery, kterých je celkem 24 v Plzeňském kraji. Já jsem velice rád, že Plzeňský kraj tak, jak pokračuje v modernizaci vlaku, no takže konečně moderní vlaky budou mít i to moderní opravárenské místo a jsem velice rád, že České dráhy v podstatě dodržely ten svůj slib, který byl spjat s modernizací našich vlaků na tratích v Plzeňském a Karlovarském kraji, tak, aby jsme měli to kvalitní zázemí pro opravy těch vlaků, které jsou vidět za mnou.